Co to tvoje bříško říká? Co nám tím chce říct? Nevím, mámo a táto. Nikdo mě to nikdy neučil. Aha, tak jak se to teda dělá? Jako mluvit na tělo, mluvit na bříško? To je nějaká jako psychosomatická rada? Jo. Lidi, já se vůbec nedivím, že se v tom nevyznáte. A vůbec si nedivím, že se nevyznáte v tom všem, co vám my odborníci říkáme. Nechcete náhodou už získat relevantní informace, které pocházejí právě od vás rodičů, kterým se tohle daří a jsou pozbírány z praxe, z několikaleté praxe s rodinami, kde se tyhle věci hýbou. 40% případů, které osloví vlastně lékaře s problémy s vyučování, je psychosomatických. Každé 5. dítě zažívá nějakou takovou potíž. Vývojově jsou do určité míry takové potíže v pořádku a je různá škála, proč se to děje. Dítě nám jde do regresu, dítě si znovu testuje prostor mámy a táty, protože se něco stalo. Dítěti opravdu začínají nějaké fyziologické problémy a mohla bych vám jmenovat takhle dál a dál. Ale jak se v tom máte sakra vyznat? Nemusíte. A pojďte se mnou na Zoom, investujte hodinu a já vám dám nějaký background, trošku si zjistíte, co můžete. Pojďte si pro klid a pojďte si i odložit ty tlaky, který to ve vás dělá. Já vám tohle nabízím zdarma a můžete se mě i na cokoliv zeptat. Budu tam. Link na Zoom najdete tady u videjka. Takže těším se. Soňa, ahoj.